Vážení přátelé diskuse, vítejte. Já jsem Kubrt a mám tu pro vás jednu omluvu. Já jsem před časem udělal unboxing hry Gloomhaven, Lví chřtán, a nejenom v tomto videu jsem o této hře říkal, že je to baby Gloomhaven. A tak co by člověk čekal, že o nějakou menší hru, takovou rodinou, která se vyjde na stůl. No a i jsem si podle toho tady postavil studio svý improvizovaný a koukejte, že vlastně na tom standardním záběru kamery nic nevidíte, takže ještě jednou. Teď je to trochu lepší, dáme sem nahoru tyhle ty destičky, ať to máte v záběru hezky a já začnu povídat. Chtěl jsem původně udělat nějaký let's play z této hry, ale já jsem si to rozmyslel, let's play neudělám, udělám pár odrezů světla, protože už udělal let's play vlastně Akademia skořických her z Pardubic, tady ty prošly všechny ty tutoriálové scénáře, Petr Čásla z Skofupy dělal taky parádní let's play a zrovna u této hry nemám pocit, že bych byl schopen nabídnout něco jako jiného. Takže se po hlavě vrhnu rovnou na dojmy z hry Gloomhaven, Lví chřtán. Podle jistých lidí se to čte Gloomhaven, protože angličtí říkají heaven. Podle spousty ostatních lidí se to čte Gloomhaven. A mně jde Gloomhaven lépe do pusy. A navíc i Google Translator čte Gloomhaven, takže já budu se držet výslovnosti Gloomhaven. Ono tomu se říká baby Gloomhaven, protože tohle to je normální Gloomhaven. My ho doma používáme hlavně jako takový velký těžítko, když třeba dcera ve škole zmačká diploma, chce ho narovnat, nebo když se suší listí, protože ta krabice je parádní, velká, stabilní a těžká. Takže já tady navrhuju změnit názov sloví a neříkat Gloomhaven, Lví chřtán, baby Gloomhaven, začít říkat normální Gloomhaven a tomu říkat třeba jako Gloomhaven mastodont. Ono, konec srandy. Dojmy z Gloomhavenu, z toho Gloomhaven mastodont, nebo mastodontního Gloomhavenu, víme, co se chytí, jsem natočil. Já jsem v té hry byl úplně nadšený, protože ta hra dělala spoustu věcí, které mě hrozně lákaly. A většinou, když je spoustu věcí, které vás na hře lákají, tak dohromady to prostě nefunguje, protože to je jako když kočička s pejskem vaří dort, jo. A já už jsem Gloomhaven zabekoval v rámci prvního Kickstarteru, protože ta hra se mi zdala úplně geniální a všechno se mi hrozně líbilo. A pak jsem začal strašit prostě monstrum a velký, já byl ještě mladý, neskušený, ale měl jsem obrovský štěstí, protože ta hra je úplně luxusní a my máme v češtině. To je naprosto prostě parádní. Máte tam vývoj postavy, máte tam příběh, máte tam, že to jako legacy svým způsobem, jo, že procházíte něco, měníte něco, ovlivňujete, něco děláte, takže to je úplně super. A všecko to funguje dohromady, jsou tam inovativní herní mechanismy, není tam kostka, ta hra je zajímavá, ale přece jenom Gloomhaven, ten mastodont Gloomhaven, trpí jednou věcí a to je to, že ta hra je až moc velká. Je takový problém jí dostat na stůl, vlastně většina lidí, co to nějak jako víc rozehráli, tak nepoužívá Proku komponent, ale má aplikaci, která sleduje ty různé věci. Teď je tam, a nevím kolik, přes 100 různých scénářů v rámci jedné kampaní, zahraje třeba 80, je to fakt jako už možná moc, jo? Ale je to škoda, protože ta hra je dobrá a to jak to bylo obrovský spoustu lidí odradilo. Ale přesně proto vznikl tenhle ten Gloomhaven, Lví chřtán, já řekl zase Gloomhaven, Gloomhaven, Lví chřtán. K věci. Rámec hry Gloomhaven, Lví chřtán je stejný jako rámec mastodontního Gloomhavenu. Trošku jiný, trošku lehčí v tom, tady to máte jednoduchý, tady si vezmete jedno ze čtyř hrdinů, rudýho gardistu, ničitelku, strážkyni prázdnoty, a nebo sekerníka. Ta hra je pro jednu až pro čtyři, ale i když hrajete sami, tak si to chce vzít aspoň dvě postavy. Dáváte si krabičku, která náleží danému hrdinovi, tu si vysypete a v té krabičce najdete nějaké věci. V tom velkém mastodontním Gloomhavenu vy jste nehráli za ty postavy vlastně, ta postava měla nějaký svůj cíl, ten splnila, odešla, věci se vzali jinou, noví se odemykali. Tady prostě začínáte s jednou postavou a hrajete. A hrajete za tu postavu. Takže to je takový trochu jiný, ale ve hře to nepoznáte. Co vysypete z toho pytlíčku? Vysypete tu kartu daného hrdiny,
Ta vám ta řekne, jak vypadáte, dá vám tedy nějaký počty životů, které jsou závislé na vašem levelu, řekne vám, kolik můžete mít balíčků nejvíc karet, no a na druhé straně nějaký příběhový pozadí, proč tam vlastně jste, co tam děláte. Takže to je karta postavy. Pak tam naleznete balíček velkých karet, to jsou vaše akční karty. Ty karty mají nahoře číslo, nahlásí tam třeba jednička a to vám říká, od kterého levelu si tu kartu můžete zařadit do balíčku. Jo, ono to není tak jako jednoduchý, ale máte prostě 10 karet balíčku maximálně a můžete tam mít jenom karty, které jsou maximálně do vašeho levelu vybrané. Když to hodně zjednoduším, jo, tak prostě ty karty si postupně, řekněme, odemykáte a můžete si vždycky vybrat nějakou, která závisí na vašem levelu. Tak, ty karty jsou zajímavý z mnoha důvodů, protože to je to, co dělá toho hrdinu tím hrdinou. Jo. Ty karty vám říkají několik věcí. Ta karta vám říká iniciativu, karta má horní akci a karta má spodní akci. Horní akci můžete brát jakoby tu akci té karty, nebo jako útok o síle 2. Spodní akci můžete brát jako spodní akci, nebo pohyb o hodnotě 2. Jo, a ty akce, které ty karty nabízí, se hrozně liší hrdina od hrdiny. Jo. To jsou tam útoky na dálku, na 2 cíle třeba, tato karta může útočit, ve spodu máte pohyb 2 a můžete něco přeskočit třeba, nebo teda na tom obranu, možnost tu kartu zahodit za nějaký silnější efekt, jo. Léčení, ty efekty, tady všechno děláte těmi efektama a ty efekty jsou napasované na to, aby ty karty dělaly to, co má dělat ten hrdina. Má být podpora, má být léčitelská, má být je to sekering, že hází sekerama, takže hodně mechanicky to dělá a tematicky to dělá to, co by ten hrdina měl dělat a ty balíčky jsou zcela odlišný a i ty hrdinové jsou zcela odlišný. To zůstalo zachovaný i z toho mastodontního Gloomhavenu. Tak. Pak každý hrdina dostane balíček od modifikátorů. Vidíte, že ty karty mají v rohu tady nahoře symbol toho daného hrdiny. A vy, když útočíte, tak si potom vytáhnete kartu z tohohle balíčku prostě. Jo, super! Útok krát 2, to se hodí, jo. Nebo si vytáhnete plus 1, to je taky dobrý, ale jsou tam i horší karty, jo. Takže vy si potom dostanete tady plus 0, tady třeba minus 1, jo. To se vám nelíbí. Nějaký ty karty mají na sobě. A tady ten symbol toho, té recyklace, to znamená, že karty modifikátorů, které jste už stihli jakoby odhodit, tak se zemkají zpátky a že se to jako obnoví ten balíček celý. Zajímavý je to, že i ten balíček těch karet vy během té hry můžete ovlivňovat. Můžete se zbavovat těch karet s mínusama, přidávat nějaký nový karty s plusama a je to další věc, kterou můžete v průběhu hry řešit, vylepšovat. Dostanete tady nějaké vaše žetonky toho hrdiny, tím můžete otačovat leckteré efekty, které ve hře nastanou. Máte tady počítadlo životu a energie, jo, to se taky hodí. No a taky dostanete vlastní figurku, takže tady máme třeba toho rudého gardistu. No, myslím, že to je ostrý, jen to je... Tak, rudý gardista má třeba takovouhle figurku. Jo, je to prostě figurka, naprosto funkční, není to největší ani největší figurka, jakou jste v deskovkách viděli, ale funguje to. Tohle je asi tak jako všecko, co dostanete, ještě dostanete takhle žetonek iniciativy. Tam je napsáno rudý gardista, vy to nevidíte. Tak, rudý gardista. Tak to je tak jako všecko, co vy najdete v té krabičce. Ještě tam najdete dva balíčky karet, které jsou také zapečetěný. Stop, do těch se nekoukejte, takže tam jsou nějaké věci, které si odemknete později a přidáte si je do hry, jak ji budete odemykat. Super je, že tady je nějaký tutoriál, ten vás provede, k tomu se pak ještě trochu vrátím, protože to je něco hodně důležitého. To je jako pravidla, řekněme. Kromě toho, že tady jsou pravidla, tak to je ještě nějaký takovýhle glosář, kde jsou ty pravidla potom seřazený a prostě podle hesel. Takže máte ten tutoriál, takový to, jak se dostat do hry a potom během hry už hledáte v tom glosáři. Ale ono to je tak hezky vyřešený, že to asi ani nebudete potřebovat.
Centrem děje je teda ta kniha příběhů. V knize příběhů si přečtete, co se tam jako v té hře děje, a na konci to, co si přečtete, tak je tam psaný odemčená nová lokace. No, takže tam je lokace 1 a je na B1, takže co uděláte, vy se jmete tady Clashanon s nálepkama, vloupnete nálepku 1 a tu dáte do čtverce B1, takže třeba někam tady. Tady mapa a sem na tu mapu si naloupnete tady dle nálepku přepadení na cestě. A tím pádem, kdy máte k dispozici pro hru tu, to přepadí na cestě. A on to řekne, jo, jdete a nikdo vás na cestě připadne. Tak a vy máte možnost rozhodnout, jdeme si pustit ten příběh, tuhle misi. No, tak si to tady nalistujete a tady budete hrát. Potom, až to vyhrajete, tak vám odepne třeba další misi a potom třeba další misi. Co je zajímavé, a to tady chci ukázat. Zajímavé je to, že tady to není všecko. Tady máte ještě doplňující knihu příběhu a tady je nějaký setup. Tady je vždycky klíč scénář, který vám říká, co si máte připravit, a pak tam je rozložení plánu. A tohle je všecko pro misi Díra ve zdi. Ale až budete tadyhle v čertově na černé lodi, já všude vidím čerty, tak už tady je, že tu máte si vzít do knihu doplňující knihu příběhu. No. A záznam na straně 2. Takže na straně 2 máte jakoby pokračování toho textu. No a co ještě zajímavější, že když budete třeba nějaký jiný misi, třeba tady na misi rituál věcený do kamene, tak přímo ta kniha toho doplňující kniha příběhu vám ten úplně jako rozšíří tu herní oblast a hrajete vlastně na tomhle. Jo, tak teď mi řekněte, když to na tom stel vidíte, je to nějaký baby tohleto? Vůbec. Dlužím vám, jak se ta hra hraje. Ta hra je vlastně hrozně jednoduchá. Já jsem to dovolil tady trochu jako přiblížit. Tady máte klíč scénáře. Krom toho, že tady někde nahoře ukážu je, tady nahoře jsou prostě texty, to vám říká prolog té mise, nějaký zvláštní pravidla, co se tam děje, pak tam je takový zlom, teda jednička, to se čte, až se někde nikam dostanete. Tak na té samotné mapě tadyhle je klíč. To znamená, vy si připravíte kamenný golemy a fanatiky. První věc, tady si vezmete ty dané postavy z toho pohradače, prostě tady jsou ty fanatikové, kamenný golemy tady nebudu, věřte mi, že bych je našel, tím by to trvalo, ale vy bys na to museli koukat. Vezmete si kamenný golemy, který tady taky nikde mám, prostě říkám, jako, že tam jsou, jako bych je našel. Dáte si ty postavy na nepřátelé, na tyhle ty stojánky, červený plácámčení, žlutý jsou elitní, veteráni, bílí jsou jako základní, a pak je rozmístíte podle toho, co vám říká ta mapa. Vždycky pod tou danou ikonkou toho nepřítele jsou symboly, tři takové čárky. První čárka se stahuje pro hru dvou hrdinů, pak pro tří a pro čtyř. Pokud ten řádek je prázdnej, tak to není nic, pokud je žlutej, tak tam patří tady ten elitní prostě jednotka, ten velitel. Jo, to je takový, jako to vidíte, to jde špatně, to šlo špatně v tom velkým Gloomhavenu. Tak je to tam, pokud by to bylo bílý, tak tam patří normální základní jednotka. Tak, ono to jako jde, když máte ten griff, vlastně naučíte, tak to jde. Tak také to prostě rozmístíte, krom toho tam rozmístíte nějaký jako poklady, rozmístíte tam mince, různé jako věci, které tam patří, nějaký případně nějaký prvky terénu. No, taky tam dáte vaše hrdiny na nějaký políčka se startem, kdy jsou tady označení nahoře, no a můžete hrát, jo. A je to vlastně hrozně jednoduché. Vy máte ty vaše karty, ty máte prostě v ruce všecky a do každého kola každý hráč volí dvě karty. Jednu dá jakoby do spot, jakože ta hlavní karta dá určitě iniciativu, taky si to všichni připravěj, pak to jednou otočej. Podle této iniciativy si takhle seřadí ty žetony iniciativy, on je ten nepřítel má žeton iniciativy, tak by tam byl taky. Kdo má nejnižší iniciativu, je první, až potom to jako prostě postupně jdou. No, takže vy začínáte, jste první, máte nejnižší iniciativu, vezmete ty dvě karty a z jedné ty karty musíte hrát horní akci, druhý karty tu spodní akci. To nějakým způsobem uděláte, zautočíte, dáte nějaký zranění, získáte nějaký zranění a pak hraje další. Zajímavý je to, jak hrajou ty přátelé. Každý ten druh nepřítele má vlastní balíček karet, kdybych šel třeba pro ty, tady mám třeba ty kamenný golemy. Jo, to je balíček karet kamennýho golema.
Tak, vy vždycky, když hrajete ty karty, když to plánujete, tak se naplánuje jedna karta toho nepřítele, potom se otočí a ta karta, která se otočí, vám řekne iniciativu všech těch nepřátel a potom, když jdu na řadu, tak co dělají? Prostě udělají pohyb a pak útok. Tak, a jděte nepřítel, má totiž ještě tady takovouhle kartu. A podle toho, jaký máte level jakoby nejlepšího hrdiny, to se vidí dvouma a určí to level toho nepřítele. Já jsem tady vzal jinýho nepřítele, to jsou krysácký nájezdníci. Dáte to takhle do tohoto okýnka. Tady vidíte, že to je na úrovni 1, krysácký nájezdníci. No a tohle říká, kolik máte nepřítel životů v té bílé variantě, ve žlutý, jaký je základní pohyb, jaký je základní útok. A můžou tam být i nějaký efekty, tady to není. Ale ten soupeř může mít, tady se podívejte třeba, že vám dá otravu, má nějakou obranu, jo, tak už tam může to být efekty. A navíc, každý ten žeton má číslo, tohle je třeba fanatik číslo 5, takže vy, když ho zraníte nebo mu něco uděláte, tak na tu kartičku k tomu jeho číslu tady k 5, byste dali to jejich zranění, nebo to nějaký jejich efekty. Takže to je vlastně všecko, no. Jako potom v těch pokročilejších misích se dostanou do hry různý elementy, které můžete spouštět, jako nabíjet, využívat. I ty nepřátelé využívají elementy. Když mezi misema, když jste v Gloomhavenu v tom městě, tak jsou tady události, které řešíte, které zase můžou ovlivnit, co a jak se děje. Můžete nakupovat předměty, těma se vybavovat. Takže tady je vlastně všecko jako tom monstrózním Gloomhavenu. Tak, já bych tady zastavil jako s nějakým vysvětláním pravidel a začnu jako hodnotit, jo. Co je úplně maximálně super, to je ten tutoriál, který jsem zmínil, jo. Zapomeňte nějaký složitý pravidla, prostě naskočte, tady je pravidla scénáře 1, to je na té první stránce, vás to provede základníma pravidlama, jo, ani se tam nehraje na nějaký ty karty těch nepřátel, prostě jenom se do toho dostanete. Vás to uvede do základních pravidel, do základního toho příběhu, co se děje. Ten scénář dohrajete, pokračujete na druhý scénář. Zase je to součást toho tutoriálu. Jo, zase tam je jako, co je nový pravidla, vysvětlení, tak hrdiny, příklady. Všecko v tom tutoriálu je. A je tady prostě nějakých 5 těch scénářů, který vám postupně dávkujou tyhle ty pravidla. A popisujou, jak se ta hra hraje. A ve chvíli, kdy ten tutoriál skončíte, jo, dohrajete tu pátou, ten pátý scénář, tak máte všechny pravidla v malíku a parádně jste se je přirozeným způsobem při hře zábavně naučili. Za toto obrovský palec nahoru, je to jako fakt super. Takže to musím hrozně pochválit, že ta přístupnost tady v té krabice toho lvího chřtánu, to fakt někdo řešil, zamyslel se a vyřešil to dokonale. Je úplně super, že je to furt Gloomhaven. To není žádný baby Gloomhaven, tady to funguje, ta hra, ty mechanismy jsou úplně stejný, to je jedna ku jedný. Vy prostě nemusíte v té obrovské krabici hrát jeden z 50 000 dílků. Vy si tady nalistujete číslo té mise, případně nějakou tu doplňkovou část. Je to všechno tady, včetně rozmístění těch příšer, včetně nějakých těch bonusů, toho, nějakých těch mincí, které sbíráte, které pak kupujete. Jsou tu mise, nějaké ty challenge, ty výzvy pro ty jednotlivé hrdiny a je to úplně super. Stejně úplně super funguje vývoj těch postav. Já jsem tady z té hry úplně nadšený. Pokud jsem říkal o monstrozním Gloomhavenu, že je super, ale... Tak Gloomhaven Lví štán je prostě jenom super. Tady já vám nemůžu říct jako nic, co by se mi na té hře nelíbilo. Jak vidíte, já jsem si k tomu pořídil inzer, to jako není standardní výbava té hry. Já už jsem to říkal o tom monstrózním Gloomhavenu. Pokud chcete ho být schopný hrát, potřebujete si zorganizovat vnitřek té krabice. Jinak budete všechno hrát hodinu, budete tam mít prostě čůbec a tu hru na stůl nedostanete. Takže když ke mně putoval Lví štán, tak jsem si hned pořídil ten insert od Folded Space z této hmoty. Musím říct, že Lví štán mi přišel o něco dřív a hrál jsem ho s tím insertem, co byl v té krabici. Ten insert, co byl v té krabici, nebyl dokonalej a byl absolutně použitelný. Jo? Takže nebojte se, tady dostanete insert, který je použitelný, který má svý nějaký mouchy
ale je úplně v pohodě. Kdybych měl říct, že jsem k tomu insertu Folded Space, nějak se tomu vyjádřit, nepsal ho taky, že ho dostal jako na recenzi, takže se očekává, že ho zhodnotím a řeknu, jaký je, tak kdybych ten původní insert hodnotil třeba 70%, tak ten insert budu hodnotit třeba 80%. Jo? Je dobrý, je super, mám to rád, dobře to organizuje, ale taky má svý mouchy. Jo? Mouchy insertu od Folded Space jsou například, že ty karty těch nepřátel nejsou, prostě jsou nahromadě, takže před hrou musím tady hledat fanatiky nebo krvavý golemy. Jo, přitom tam základním insertu tam psali lidi, jděte si do pitíčku, karty, každé přítele, žetony a inestivu. Prostě máte nepřítele, vytáhnete ho a máte pitíčku všechno k tomu nepřáteli, k tomu danému typu nepřítele. Takže to je super a to tenhle ten insert úplně neřeší, tady to nahromadě, stejně jako tady jsou nahromadě všechny ty žetony iniciativy, takže před hrou si musíte vždycky vyhledat ty komponenty toho daného typu nepřítele. Zase na druhou stranu do té krabice, to jde úplně suprově. Nikdo mi parádně poradil, že si návod, jak patří ten insert do té krabice, mám nalepit na víko. Samotný Folded Space říká, dejte si to naspod do krabice pod insert, ale to je blbý, to máte první vrstvu těch insertů a nevíte nic, takže v tom víku je to celkem praktický a takhle si to do toho složí. Takže jako to je fajn, takže Folded Space insert jako můžu doporučit, ale pro lví chřtán to není nějaká úplná nutnost. Tak, to je ke hře Gloomhaven, Lichtan ode mě pro dnešek všecko. Jak už jsem psal, jak už jsem říkal, já jsem v této hru úplně nadšenej, mám s ní obrovskou radost. Pokud jste nikdy uvažovali o Gloomhavenu, ale báli jste se, že moc velký, tak Lichtan je přesně pro vás. A osobně si myslím, že to je jako případ tak jako 95% lidí, protože ten velký Gloomhaven to je obrovský závazek, to je obrovský sousto a tohle to je něco takový jako téměř pro každého. Tak a to už je ode mě opravdu všecko. Díky, že jste se dokoukali až sem a já se těším zase na někdy příště. Na viděnou, naslyšenou a ahoj.